the Q in the back of a six seat, a Rolex on the front seat, 16 millimeter. Crew is in the back, script is on the page. So let's shoot the shit, then we'll meet backstage. Čau, vítejte u 6. dílu Backstage Talks. Dnešním hostem je můj oblíbený gaffer Pavel Homolka, který svítí všechny moje projekty. A tenhle rozhovor byl celá vtipný, tak se na něj pojďte podívat. And action! Tak čau Pavle, jsem moc rád, že jsi přišel ke mně domů zase. Ahoj. A první teda bych chtěl poděkovat Tomášovi Bláhovi, že nám tady nechal ještě z víkendu nějaký pivka, takže se tady jako můžeme Díky, Tome. A pojďme na otázky. Tak první otázka, jak ses dostal a proč ses rozhodl být osvětlovačem a jak dlouho to děláš a tak? No, já jsem vlastně, celý to vzniklo u mýho táty, který, když mu bylo, nevím, 20, tak svítil v divadlech a v rokoku a v ABCčku a tak. A vždycky o tom vyprávěl hrozně hezký příběhy, jak to bylo samý chlastání a pěkný herečky a všechno bylo jako fajn. A tak se mi to taky líbilo, tak jsem vlastně na střední jsem našel nějaký inzerát, že prostě do divadla scháně osvětlovače. Tak jsem tam napsal, jasně, přijďte na pohovor, jsem zaklepal, dobrý den. A do jakého divadla? To bylo malý černý, takový malinkatý černý divadlo v ulici Na Příkopě, tak tam je Palác Savarin, dřív tam býval Leta McDonald a zatím vlastně na druhém nádvoří až, tak tam byl takový malý černý divadlo, který se jmenoval Animato, víceméně pro Čechy nepřístupný, protože já nevím, tam za lístek chtěli 700. Ale jako chodili tam i Češi, ale myslím, že to primárně bylo stavený pro cizince. A tam jsem přišel, zaklepal na dveře, dobrý den, váš nový osvětlovač, chachachá, chychychy, a tam jsem vlastně začal svítit. A tam jsem byl nějaký 2 roky. A to bylo třeba, kdykoliv ti bylo, když jsi tam začal dělat teda? Čerstvě 15. Takhle. A teď jsem, ti kolik? To, teď je mi 26, takže já svítím nějakých skoro 12 let už. Takže to je to už dlouhý. No a takže jsi se rozhodl kvůli vlastně jako tátovi, že se ti to líbilo, líbily se ti historky a... Jo, tak samozřejmě můj osvětlovačský život byl úplně jiný než jeho osvětlovačský život, že jo, takže jasně chlastali jsme a ve finále ono to, jsem tam měl jednoho kamaráda Honzu a jsme vždycky po představení chodili do hospody, tam za roh do Nekázanky a když ji zavřeli, tak potom do Tučňáka. A tam on mi celý měsíc půjčoval na útratu a vlastně po tom měsíci, když jsme si teda všichni vystáli frontu u našeho tehdejšího šéfa na vejplatu, tak Honza jenom vytáhnul notýsek a tam, hele, tak seš u mě za 2,8, já jsem měl vejplatu, já nevím, 2,9 třeba, jsem mu rozdal peníze a večer jsme jeli zase na novou stránku, no. Tak to je dobrý, no a jak teda... Jsi se vlastně pak dostal k filmu nebo k videu? No, potom vlastně jsem se vlastně jak ocitl v televizi na Nově. Jsem dělal, nevím, nějaký 2 roky v tom divadle. Paralelně s tím jsem teda ještě dělal bedňáka nějaký stageový svícení, protože v tom divadle jsem dělal za 90 korun na hodinu a můj pracovní den měl 3 hodiny, což nebylo úplně moc peněz. A tak jsem ještě po nocích chodil stavět koncerty a tak. A on jsem se teda ocetl v televizi na Nově, tam se já nevím, nějaký další 2 roky třeba svítil a vlastně tam už jsem se dostal potom k lidem, který mě vytáhli a začal jsem dělat normální film a reklamy a všechny tady ty zábavnosti. A ty, když jsi dělal třeba ty koncerty, tak tam jsi dělal tak jako by to svícení, takže jsi tam jako... Nebo tam si dělal fakt jako bedňák, když jsi stavěl, tam jsem byl tahal. Spíš bedňák a hrozně se mi líbilo, jak oni nemusí tahat bedny a vlastně tam jsou jenom za pultem a teďka tam na to hraje jak na varhany prostě. Jo. A to se mi líbilo, nicméně jsem zjistil, že jsem na to, nevím jestli chci říct hloupej, ale vlastně asi jo. Mě to prostě jako nebavilo ve finále ty pulty a nebaví mě do dneška. To veškerý programování, je to zbytečný, na to, že jsem vystudovaný programátor, tak je to vlastně... Až skoro k údivě, ano. No, to je zajímavý. Já jsem taky chvíli dělal bedňáka a taky jsem stavil a pak jsem se taky dostal k svícení.
párkrát jsem se zkusil tak mi jako taky tak jako zkoušet, já jsem spíš tak jako hral, nevím, co by to bylo, jako skákal pes spíš, než jako nějakou něco takového, ale bylo to super, to mě teda jako bavilo, ale nakonec jako spíš kamera, no. A dobře, takže, no a teď teda seš kde a s kým spolupracuješ? No, já jsem vlastně dlouhý leta, tak jsem dělal normálně placovýho osvětlovače. Tam jsem se toho naučil strašně moc, protože jsem byl samozřejmě v partě nejmladší, takže jsem dostával největší kouř, ale bylo to dobře, že si myslím, že mi to vycepovalo jak k nějaký úctě vůči té autoritě toho gefra jako takovýho už potom, tak i k těm ostatním, k těm starším a tak nějak si uvědomit, že opravdu prostě za, nevím, 2 roky třeba svícení u nich v partě pořád nejsem prostě tady, kdy oni prostě to dělají opravdu 30 let, tak ta laťka je někde jako úplně jinde. A vlastně nějak s tím se, nechci říct, jako potýkám, ale furt jako čekám na ten moment, kdy budu gefer, byť se to píše občas v dispozicích, když nějaký dostanu, tak se tam furt jako necítím, abych mohl zodpovědně sám o sobě říct vlastně, že jsem gefer, když potom si vždycky vzpomenu na všechny tady ty opravdu lidi, kteří si vítějí, nevím, 30, 40, 50 let. Tak ono se to teď jako celkově tak jako dost posunulo, mi přijde, teď ono jako, když si to vezmeš tak jako DOP třeba, tak jako to si začalo dělat fakt, až když jsi byl jako starý, dá se říct, jako, nebo bylo ti třeba 35, tak si mohl začít dělat takové jako první větší věci a jako fakt to vymýšlet a teď taky jako to už dělám já třeba, a mi 26 taky, jako no, takže. Ale to samozřejmě je to o tom za prvý, jaký má pro to kdo cit, si myslím, který, já si myslím, že mám, ale potřebuji ještě hodně vybrousit. Ale to, co říkáš, tak samozřejmě se, ten trh se strašně otevřel tím, že celá ta výroba se prostě zlevněla o několik nul dolů a zase s internetem se najednou obsahu vytváří prostě enormně víc, než dřív, kdy jediný, co tak bylo prostě film na materiál, který šel do kina a jiný vlastně jako, jiná ta distribuce nebyla. Tak ještě jako na začátku bych se chtěl zeptat na osvětlovačskou hantýrku a chápu, že asi jako budeš, že nenapadne hned prostě jako spousta slov, které jako říkáte, takže to můžeš jako v průběhu rozhovoru jako vždycky jako říct. Ale jestli tě napadne hned něco ze začátku, tak klidně můžeš říct. Mně napadá jedna věc určitě, kterou jsem slyšel teď na posledním natáčením s tebou, tak je Manhattan. Co to znamená? Manhattan vlastně, když máš kinoflow, jako my tady, tam jsou, že jo, 4 trubky, samozřejmě v Orbanku, u Dublu jsou 2, tak to, tam samozřejmě máš, že jo, buď jakých 5-6 trubky, nebo 3-2 trubky, a jde o to, že si tam dáš cik-cak. A proč se tomu říká Manhattan? Jakože na Manhattanu je? Jako vlastně nevím, tak nějak jsem, mám to taky zažitý, slyšel jo. Jsem to od starších, zkušenějších a... Myslíš, že vlastně někdo ví třeba ještě, kde to jako vzniklo, nebo proč to vzniklo? Myslím si, že ne. myslím si, že to tak budu už natolik, ale třeba mě někdo vyvede v omylu třeba v komentářích, nebo potom zavolá, aby mě seřval třeba Václav, můj někdejší gefr, ten. Tak to, tak třeba mě potom sprdne za to, že to vlastně nevím a že mě hovno naučil. Uvidíme. Uvidíme. Tak když tak, ať to napíš do komentářů, to by mě zajímalo. No, napadá ti ještě něco jiného teď? Napadá mě Švartna. Tak to taky nevím, co je. To je vlastně Negřík. Jo. Což se a taky Negřík, dneska... Negřík je další, jako by vlastně... No, to se jako už vlastně moc používat jako by nemělo, no. Nebo samozřejmě, já to mám zažitý, prostě Negřík. Já taky. Nebo taky samozřejmě jako říkám, Neger, no. A není to nic rasistického nebo tak, jde prostě o Švartnu, no. Flag. Ano, jde o flag, nebo jo. Black flag, prostě... Takový jako... ten obrylníček se samete, no teď světlo nešlo tam, kam jde. Jak se rozdělujou role u osvětlovačů, jako gaffer, best boy a dál? A co vlastně jako jejich práce obnáší a jaká je tam ta hierarchie? No vlastně,
Máš jo, Gefra, samozřejmě bavíme se o evropským, jo, to je taky českým, dobrá věc. Jo, protože, tak já řekl, jak je to v Čechách, mm-hmm, a potom jak je to za oceánem. Přesně, přesně. Vlastně v Čechách to je tak, že máš Gefra, šéf celého vlastně toho osvětloveckého departmentu, kde vlastně jako všichni, celý ten osvětlovecký department, tak my jsme vlastně technický department pro toho kameramana vlastně, aby jsme to udělali tak, jak on si přeje. Takže náš úplně nejvyšší šéf, tak je kameraman, pod ním je vlastně Geffer, který už potom má na starost vlastně tu technickou stránku té realizace té myšlenky a toho konkrétního světelného setupu. Ještě si myslím, že je důležitý říct, nebo já jsem se setkal se dvěma přístupama. Jsou kameramani, který prostě takhle odevzdají mapičku, uh-huh, a tady chci tohle, tady chci tohle, tady chci tohle a bude to prostě takhle a potom něco prostě jako placovýho. Tak to je samozřejmě jeden jakoby přístup, kdy ten Geffer je vysloveně jako technický, má z toho tu technickou stránku, a potom jsem se setkal s přístupem vlastně jarní podvečer. Udělej jarní podvečer, děkuju, nashledanou. Což je... Jestli tak jako... Je to jako takhle, já jsem měl takovou jako vlastně jednou na tebe takovouhle prozbu, takovouhle jako žádost, udělej mi pozdní odpoledne. Což je samozřejmě jako zábavnější, pro toho Geffera, že má jako volnější ruku, nebo aspoň pro mě je to zábavnější, někoho to může dostávat zase do stresu zbytečného. Mě to bál samozřejmě zase, je s tím spojený ten stres, když to bude jako na prd, že jo. Jo. To bych jako samozřejmě, kdybych věděl, že nejsi tak dobrý, tak bych ti takhle jako nedal a víc bych to jako rozkreslil a řekl, jako, jaký světlo potřebuju, tak jo. No a potom teda už nějakým tomu jako vyložený k té hierarchii, tak je prostě Geffer. Občas na nějakých hodně rozpočtových natáčeních tak bývá i light designer, mm-hmm, který se vyloženě zajímá jenom o tu, s kameramanem se zajímá jenom o tu uměleckou stránku, mm-hmm, jak to bude vypadat, a light designer potom řeší s Geffrem, co a jak chce. Ale většinou je to prostě kameraman, pod ním je Geffer, který potom má pod sebou best boye, což je prostě pravá ruka, opravdu jde o to, za prvý nevím, od sehnání lidí po nevím, psaní přes časů prostě, aby se ten Geffer nemusel zaobírat, nechci říct takovýma malostma, ale takovýma jako věcma, které se dají delegovat na někoho dalšího. A samozřejmě, když se, já nevím, na place prostě potřebuji odskočit, nebo si chci dát prostě 16. kafe, tak tam nechám best boye, aby to, jo. Aby to zařídil. A potom jsou samozřejmě nějaký řadový osvětlovači, kdy potom se můžeš setkat ještě třeba s pultařema, když jsou, nevím, na place nějaký hejbačky nebo třeba nějaký složitější efekty. Já si myslím, že pultaře využívám víceméně jako co to jde, protože, jak už jsem říkal, to programování mi nikdy moc nešlo a nebaví mě to a nemyslím si, že to je moje práce. Tak to vždycky snažím delegovat na pultaře a v ideálním případě od něj dostanu iPad a potom už chodím po place, ladím si intenzitky, nebo spolu třeba ladíme potom intenzitky, ale tu, zase tu technickou realizaci toho, jak se to do toho iPadu dostane, tak to mě prostě vyřeší pultař. Jo, to je dobrý. Evropský, americký. Jo, to nevím. A tak jsme se ještě zmínili o těch českých, lomeno evropských a zahraničních, respektive spíš asi hlavně amerických, tom řazení těch světel, tak tam největší rozdíl spatřuju v tom, že vlastně osvětlovač v Evropě tak se prostě zaobírá světlama od přívodu po, nevím, butterflye, případný švartničky a tak, to všechno dělá osvětlovač. Nevím, co v Americe, tak tam je to prostě dělený třeba na electricians. Největší rozdíl nebo největší důvod v tom spatřuju kvůli odborům a kvůli správným certifikacím pro ty daný lidi a pracovníky. To je prostě electrician, tak se stará o elektřinu. A je jedno, jestli je to lampa, nebo jestli je to kávovar, nebo jestli je to prostě fén v maskérně. Prostě on má na starost elektřinu, má proto patřičný vzdělání, patřičný školení pro práci s elektřinou.
Potom jsou tam rigři, který od obrovských moonboxů na jeřábech, tak staví třeba butterflye. Měli jsme to takhle se skotama, kdy jsem, tady byl jsem 20 z 20, že jo, před spoustou let za pletpámbu, tak to, tak tam jsme přijeli a my jsme opravdu měli na starosti jenom lampy. A jsme přijeli na plac, tam bylo obrovský lešení, přišel za náma Rigging Gaffer a říká, hele kluci, teďka je to vaše a já bych potřeboval, aby tam byly lampy za 4 hodiny nahoře, protože my pak začneme stavět butterfly. Tak jsme vzali prostě 8-18 kil, ale jsme pod tím se všichni zlomili, protože se to tahlo asi do 5 metrů. A to, ale narvali jsme tam nahoru 8-18 kil, potom přišli rigři, celý to zaplácili butterflyama, na kterými jsme nesáhli. A i když jsme tam byli my, tak pokyn šoupněte butterfly, přišla za rigrama, přišli tam rigři a šoupli z butterfly. Hustý. No a vlastně Michal Rališ tady říkal, teď nevím, jestli teda to dělají ty americký, anebo ty evropský osvětlovači, že to jsou ty, které jako zatemňují i ty okna, jako tady, anebo to je přesně jako, že americký zatemňují okna a... Já úplně nevím, jak to funguje zrovna tady to konkrétně v Americe, minimálně si myslím tady v Čechách. Já se to vždycky snažím delegovat na stavbu, protože mi to přijde víc jako věc stavební, než osvětlovačská, ale bohužel praxe je taková, že to velice často dělají osvětlovači. A myslím si, že když se staví třeba nějaká jeptiška, což jeptiška je vlastně velká černá bedna, velká rozuměj 6 na 6 na 6 metrů, to se používá, když točíš ve dne, nočku vevnitř v bytě třeba, nebo v nějakém interiéru, tak aby ses tam mohl dát lampu a nekecelo ti do toho sluníčko a počasí, tak si postavíš jeptišku, do toho si dáš lampu a máš tam spousta prostorů vlastně. Tak myslím si, že třeba v Americe by jeptišku stavěli rigři, nevím co v Evropě, nebo vždycky jsem se setkal s tím, že jsme to stavili my. Ale myslím si, že bych i na velkém projektu ukecal stavbu, aby to udělala místo nás. A jeptiška teda to asi mi přijde takový jako logický, takže to asi nepotřebuji vědět, proč se tomu říká jeptiška. Tak další otázka, co všechno musí osvětlovač umět a v čem musí být jako dobrý, třeba co se týče elektriky a podobných věcí? Jako? No, teoreticky by, myslím si, že by všichni osvětlovači měli mít vyhlášku 50, nějaké, teďka nevím, jestli třetí nebo čtvrtý paragraf, což vlastně říká, že jsi proškolený dostatečně na to, aby si mohl pracovat sám s elektrickými zařízeníma, protože podle vyhlášky 50, když jsi třeba v kanceláři za stolem, a nemáš patřičný paragraf vyhlášky 50, tak si nesmíš připojit do zásuvky ani nabíječku na telefon. Což je samozřejmě hodně už přestřelená interpretace tady toho. Nicméně myslím si samozřejmě i mít vyhlášku 50 jako takovou, si myslím, že je taky přestřelený pro všechny. Byť by to tak být mělo a minimálně vždycky v té partě by měl být někdo, kdo té elektřině opravdu rozumí, že když to přeženu, je schopný prostě otevřít rozvaděč, když se něco stane, a všichni osvětlovači by určitě měli znát nějakou základní bezpečnost práce s tou elektřinou, protože už to opravdu není prostě prdel potom. Opravdu se občas prostě stává, že hele, tady potřebujeme, nevím, přemontovat lustr a dát tam naší koncovku, aby jsme tam mohli mít lampu a nebyl nikde přívod a takovýhle blbiny. Tak to, tak spíš než aby to někoho zabilo, tak to fakt prostě ty lidi musí umět a musí znát. Aspoň jako nějakou elementární prostě, ono jako ve finále stačí prostě nebejt debil a když tam nebejš strkat volíznutej prasy do té zásuvky, nic se ti jako stát ve finále nemůže, že jo. Ale nějakou takovouhle elementární prostě průpravu by osvětlovači mít měli. Do toho samozřejmě veškerý názvosloví a terminologii, která je bohužel obrovská a napříč půjčovnama a partama, tak se liší. Takže co je, nevím, mulťák u nás, nebo já když řeknu mulťák, tak tím myslím multikábl, což je takový kabel, nebo VLAN se mu říká, VLAN nebo Harting,
se jmenuje, a tam je vlastně 6 nebo 8 žil, kdy... Žil, to jsou piny? Řekněme piny, nebo ještě můžeme přesně říct vodiče. Uh-huh. Kdy vlastně ty máš na zemi, máš stmívač, uh-huh. velký rekovej stmívač, uh-huh. který ti umí stmívat vícero kanálů, uh-huh. 6 nebo 8, záleží už potom, jaký si koupíš. Uh-huh. A ty místo toho, aby si k 8 lampám, když jsme spolu svítili tu galerii, uh-huh. tak my jsme tam měli přece na dekorací tras a na každý obrázek, tak jsme tam měli solo lampičku. Že já místo toho, abych musel jít nahoru 8 jednotlivýma šukama, tak jsem tam šel jedním, k šuku se dostanu, tak jsem tam šel jedním mulťákem, respektive dvěma, to jsem připojil do takové krabičky, která se jmenuje Powerbox nebo Multibox, uh-huh. a z té krabičky, tam už jsou potom zásuvky jednotlivý, a z těch už potom jdeš do těch lamp jako takovejch. Tak to je mulťák u nás. Ale když půjdeš do jiný party, kde jsem se s ním setkal, tak mulťák, tak to znamená multibox, a to je box vlastně, jako rozvaděč placovej, kde máš snad šuka a máš tam ještě 32 jednofázový nebo něco takovýho. A přesně poselil mě pro mulťák a já jsem to prostě 15 minut hledal v kamionu, kde mají ty mulťáky, a on to byl prostě box, kolem kterého jsem šel, protože byl na plošině. Jo, že? A k tomu šuku, tak šuko, tak to je obyčejná prodlužka, píše se to S-C-H-U-C-K-O a je to podle typu té koncovky, já pojmenoval to takhle Němci. Je to trošku zavádějící občas a samozřejmě, když potom se používá na placeném slovo jako šůčko a tak, tak už to potom může lidi nepoučený zmást, ale už jsou všichni poučený, takže... Krása, takže já myslím, že díky tomuhle dílu teď všichni pochopí vlastně, o čem se bavíte na place a že, to, že nejste úplně jako... Nejsme úplně jako prostě idioti. Úplně jinde, ale jako, že vlastně jako víte, o čem mluvíte. Ano, samozřejmě stane se míň humornejch situací nahodilejch, ale... Jako je vlastně pravda, že když jsem tak jako nad tím teď přemýšlel, tak... Podle mě to nemá vymýšlet schválně přesně, abyste jako udržovali jako tu dobrou náladu na tom place a vlastně jako jenom tím, jak se bavíte, tak jako kodovaně, tak vlastně všechny jako bavíte, takže to vlastně udržuje dobrou náladu, takže to je vlastně dobrý. Se to neděláme pro sebe, ale děláme to pro vás ostatní. Jo, přesně. Jo, no. Tak na jakých zajímavých projektech jsi dělal? Co tě třeba bavilo? No, každý projekt je zajímavý, samozřejmě. Ne, za tebe to... osobně? Jako, že... projekty, co mi bavili, to byl třeba loni klip pro Kapitána Dema, ADHD, kdy vlastně v areálu Holešovického výstaviště je také divadlo Spirála. Celý je to tubus, kolem kterého jsou udělaný... To je v té sípce? No takový, vypadá to třeba jako sípka, nebo vypadá to jako plynojem. Jo, no, to velký černý tubus. Aha, tak to je ono, tak já jsem přemýšlel, co tam je, a takže to je ono. Tak to je divadlo Spirála, který ještě před povodněma v 2002, co byly, tak fungovalo, pak to tam vyšplouchlo a už nebyly prachy na to opravit, nebo se na to vyprdli, nevím. A tak tam jsme vlastně přišli a kameraman Anton Evdošenko, tak ten si tam vymyslel takovou prýma věc. On to má strop, a nevím, 20-30 metrech, to vlastně není důležitý, tak ten je celý dělaný z takových hliníkových trubek, ze kterých je tam udělaný takový rastr. Tak jemu přišlo jako a to vlastně ten rastr tvoří takový trouhelníky, který jsou tam úplně po celém tom stropě. Tak jeho napadla taková prýma věc, že by bylo super, kdyby v každém tom trouhelníku byla lampa. Takže... dobře, jakou lampu použít? No nějakou levnou, protože jich má být hodně, že jo? Tak nakonec jsme teda zasvítili půlku toho, použili jsme tam obyčejný rakety. Parken, Parka, Par 56, jo, takový to divadelní prostě žárovka, jo, v plechovém válečku. Tak to jsme tam samozřejmě... je plný svět dlouhých parek,
tak my jsme potřebovali sehnat krátký. Takže jsme obvolali všechny půjčovny v Praze, jestli jich někdo má 100, tak 100 jich měli jenom v té servisu, plať pámu za to. Takže parky od nich, rekový stmívače odinut, tam jsme použili rekový stmívače, aby jsme nahoru šli jenom multikáblama. A my všichni tam víme, co to znamená. Přesně, všichni teďka víme, co to znamená. Aby jsme nahoru nemuseli tahat 100 jednotlivých linek, tak jsme nahoru šli 100 děleno 8 multikáblama. Jasně. A takže to, do toho tam samozřejmě, jak je to kulatý, tak tam byly vlastně 3 prstence lávek. Tak, aby to bylo ještě zajímavější, tak standardní osvětlovačská trubka, která má 12 feetů, 3,6 metrů, tak se tam nevešlo asi o 10 čísel. A my jsme těch trubek nepotřebovali zase prostě 40 třeba, nebo úplně zase jako prostě nesmysl. Tak jsme to... Tak jsem to zkoušel poptat u nějakých třeba lešinářských firm nebo tak. Zase měli úplně jako jiný dementní rozměry. Tak ve finále jsme si říkali, dobrý, tak těch prostě 10 čísel, že to bylo lehký, dokompenzuje Magic Armem. 40 x 2, tak je nějakých 80 Magic Armů, že jo, dobře, tak my jich máme, já nevím, 30. Tak jsem zavolal půjčovny, kde jsme si brali ty stmívače, tam jich měli dalších 30. Tak jsme zavolali do další půjčovny, tam jsme prostě dobrali ještě dalších 20 třeba, že jo. Že jsme ze 3 půjčovny měli prostě jenom pitomý Magic Army. A potom jsme tam přijeli a do toho divadla tím, že je nepoužívaný a vyplavený a všechno, tam není elektřina. Takže první, co bylo, tak samozřejmě natáhat nějaký přívod a dole na place, tak jsme se museli rozsvítit 12 kila, aby bylo vidět nahoře, aby bylo vidět dole na place, až potom jsme mohli teda začít pracovat, začít zpracovávat i ten materiál, který jsme měli z půlky Prahy, takže tam to bylo náročné. Jak jste dlouho připravovali? Nebo vlastně jenom ta stavba třeba, jak dlouho zabrala? To byl den vlastně. Kolik vás tam bylo? 6 si myslím. To chápu. Jsme v 6, to byl to strašný masakr teda, to všechno, protože samozřejmě do spousty pozice dostat nedalo a teďka nějaký... A tam třeba tu elektriku jste řešili odkud, to jste jako tahali, tam jsou všude na tom výstavišti aspoň takový, jakože tam je elektriky dost, ne, jakoby okolo toho vlastně. Jsou zásuvky, ale jsou drahý, takže přijel agregát, jo, takže který byl levnější. Takže to bylo minimálně pro mě třeba zajímavý na přípravu. A byl to poměrně challenge na to nějak to vymyslet a technicky vlastně zprodukovat celý. A potom v průběhu toho natáčení, už to byla ve finále jako pohoda, a za pultem jsem tam měl právě Ondru Suchánka, který si s Antonem vymysleli tam nějaký vlny a nějaký hvězdičky a tak. A to tam moc hezky zahrálo vlastně. A myslím si, že se to jako prodalo pěkně, že ta práce nebyla úplně jako stupidní nebo zbytečná. Že to jako, to zahrálo hezky poměrně, no. No, když jsi u toho Ondry, tak vlastně vy teda spolu, nebo jak to vlastně máte, co se týče Hexaru, tak jak to tam máte rozložený? No, Hexar jako takovej, tak je samozřejmě půjčovna. A půjčovna je Ondrova. To je komplet Ondrův projekt a já jsem se s Ondrou potkal před pár lety, kdy jsme rigovali Lowloader v Karlíně a došel nám materiál a to měl ještě sklad na Žižkově a byl v tu chvíli nejbližší půjčovna, takže já jsem tam jel pro nějaký materiál k němu, aniž bych ho znal, aniž bych v té půjčovně kdykoliv byl. A vlastně on mě po telefonu tam naváděl, co kde mám pobrat a vlastně poprvé já jsem se potkal s Ondrou taky před pár lety, kdy jsem si od něj půjčoval na nějaký parky a dělal mi s pultem na... To jsme svítili v Holešovicích dole v klubu, jsme tam měli udělaný techno s Duženem Duongem, Baroko Play se to jmenovalo, takový spot pro podporu turismu, nebo něco takovýho, tak tam jsme se s Ondrou potkali poprvé a nějak jsme si sedli, takže já vlastně děláme spolu, já si od něj beru materiál osvětlovací a když něco nevím, tak se ho jdu zeptat, když něco neví on, tak se jde zeptat mě,
Myslím si, že ta jako spolupráce funguje poměrně dobře. Kolik je Ondrovi? Já si myslím, že je o půl roku mladší, takže on má narozeniny v lednu, doufám, že mě teďka nezabije. Takže tomu bylo teďka 26. To je hustý to mít takovouhle věc. Ondra je hustý. On je hustý a je strašně tady v tom vzdělaný technicky a má to všechno hrozně pod palcem. No a potom jsme vlastně seděli v jednom nejmenovaném studiu v Klecanech a nějak jsme se bavili o tom, co bychom udělali jinak a co by se nám líbilo mít ve studiu a nemít ve studiu, až vlastně jsme nějak skončili na S-realitách nebo něčem takovým. Začali jsme hledat nějakou halu, kde bychom si spolu otevřeli studio, až jsme skončili v těch Rášťanech, kde teda vznikl společný projekt Hexar Studios, který máme s Ondrou rovným dílem. A do toho si tam Ondra teďka loni, jo, při tom jarním lockdownu loňským, tak jsme tam vlastně postavili půjčovnu s lampama jako takovou, protože už se Ondra potřeboval rozrůst někam do většího a dávalo to smysl, že to prostě bude vedle sebe. Vlastně to. A tady ty dva podniky tam tak nějak jako symbioticky fungují spolu. Jo, je to tam, tam je to moc hezký, no, tam se mi to líbí. To jsme rádi samozřejmě, jsou kdykoliv vítaný. Jo, všichni. Všichni jsou kdykoliv vítáni samozřejmě, www.hexar.cz. Já jsem Pavel Homolka a domluvám cenu. To mi říká vždycky, jasně to je stejný jak na webu. Tak pojďme se rozebrat teď lampy a to, jak se rozdělujou a začněme halogenama. Vlastně halogen se dává do obyčejných žlutých lamp, tungstenových. Mm-hmm. Tungsten je jenom anglický výraz pro wolfram, takže to, co máme doma, normální žárovku, které ještě předtím, než byly zakázané, tak to je úplně to stejná žárovka, jako používáme my, jenom samozřejmě je technicky vyladěnější pro ty filmové účely, aby to bylo, aby 10 různých žárovek mělo stejné vlastnosti, byť se to vždycky nedaří, nebo byť to ne vždycky je pravidlem, že 10 nových žárovek svítí úplně stejně a tak, no, takže vlastně... A třeba nějaké jako užití a výhody a nevýhody? Velká... Vzhledem k tomu, že teď už prostě jako jede jako spousta lidí, ty jako LEDky, že jo, který teď jako... LEDky jsou teďka velký boom, jsou hodně populární, ale teda k těm žlutým, tak tam podle mě největší výhoda je, že ty lampy jsou prostě stupidní úplně a jsou levný. Že to je opravdu žárovka, do který vede kabel. Nic jako složitýho a ta nejsložitější věc na tom je, tak je ten futrál kolem a potom ta fresnelová čočka, když jí to má. Že když jako na takovéhle lampě se nemá co rozbít, samozřejmě jako má, ale když se ti prostě na filmu rozbije kilíčko, tak jsou, já nevím, tři místa, kde se to může rozbít a všechny tři průměrně inteligentní člověk nebo osvětlovač tak je schopný opravit, protože to opravdu prostě buď ten drát spojený je, nebo spojený není. Tam jako není nic více méně jako složitějšího. Takže to je jejich obrovská výhoda. Samozřejmě třeba hodně se tou svojí jednoduchostí tak a předvídatelností tak se hodně používají třeba na zpomalený záběry, kdy vlastně většinou se to používá od 12 kila vejš, kdy vlastně ten proud je samozřejmě v nějaký sinusoidě, to je prostě nahoru a dolů. A u těch 12 kil vlastně tak ty na hodně zpomalený záběry neblikají, protože nestihne vychladnout to vlákno mezi tím vrškem a tím spodkem. Tak proto se používají 12 kila a vejš, protože cokoliv slabšího tady tím směrem může dělat problémy. A to už potom je samozřejmě HMIčka, ty mají taky nějaký flicker free mod,
ale už je to výrazně složitější. A ty to znamená vlastně jako co, to HMIčko? Já jsem to četl před rozhovorem, ale to slovo si nikdy nemůžu zapamatovat. Já si furt myslím, že to je halit, metal, něco, ale to je jenom skupina, ale to ještě něco složitější. Jo. A to je hydrocelogliklium. Dobře, tak jenom jakoby pro lajky, co to znamená? pro lajky to je ve finále opravdu výbojková lampa. Úplně dřív byly lampy vlastně první HMIčka, což nebyly HMIčka, tak byly vlastně jako na principu svářečky, kdy tam opravdu byly dva uhlíky proti sobě, který se pálili a museli se přitahovat. Aha. A tam vzniklo světla, kamera, akce, protože tady ty lampy starý měly opravdu časově omezený ten interval toho svícení. Aha. A regulérně tam tím časem se prostě jako něco dělo vážnějšího. Zatímco teďka je to zvuk, kamera, akce, protože prostě už jsou ty lampy chytřejší. Jo, jo. A vlastně tam jde o to u HMIček, že tam je výbojka a tam mezi dvěma drátkama tak se udělá malej blesk. Zase v nějakém speciálním plynu a pak to hezky svítí. A svítí teda bíle. Modře, dejme tomu 5600 Kelvin třeba zhruba. No vidíš, to jsem ani nevěděl, že to je takhle jako... Ale samozřejmě, protože je to takhle, už je to technicky složitější, tak proto to stojí velkou spoustu peněz, jak na nákup, tak na pronájem. Ještě mě zajímá NDčkování světel. Proč se to dělá, když máš třeba dimmer? Nebo jako když existují dimmery, tak jako proč se NDčkuje? Protože dimmer ti u té žluté lampy mění barevnou teplotu hrozně. Protože jak tam jde míň elektřiny skrz to vlákno, tak to prostě to vlákno není tak nažhavený, aby bylo tak světlý, tím pádem je žlutější. Proto se používají buď NDčka nebo šifony. Šifon to je taková mřížka hodně jemná v takovém kolečku, co se tam hodí do toho. A samozřejmě NDčka se používají hlavně třeba na okna, když potřebuješ si stáhnout za oknem, když ti prostě vyleze sluníčko a nemáš na to lampy nebo možnost to řešit jinak, tak si prostě jak tam vykrájíš folie za 15 000 a můžeš si za NDčkovat prostě celou kavárnu a jsi potom jako pěknej. Když nepřijdou mraky zase, jak to pak zase strháváš, dáváš slabší NDčko, začíná být trošku okno. Dobře. Tak, pojďme teda teď k těm LEDkám. Tak mi řekni něco o nich a nějaký výhody, nevýhody, kdy se používají a... LEDky jsou prýma. A jaký máš názor na LEDky ty? Asi jestli pracuješ třeba radši jako s halogenem, anebo s LEDkama, anebo s čím nejradši? LEDky jsou prýma, je to mladá technologie, proto jsou drahý. Je to obrovský usnadnění práce, obrovský. Že to, kde se prostě dřív krájeli kilometry. Já se svým způsobem je mám rád. Že to, kde se krájeli kilometry folí dřív, tak prostě když se na třeuské pero přijdeš, otočí takhle knoflíčkem a je to jako vyřešený. To je jako prima. Jejich trošku slabina je samozřejmě v tom, že už jsou moc chytrý na můj vkus. Když já nevím, zmokneš na place, tak když tam máš prostě nevím, nějaký bůra 10 kila, tak jim je to jedno. Ty prostě tam nevíš, co se stane, takže schodí jistič. Když no, teď to mě vlastně taky zajímalo, takže tím vlastně, když tam máš ty velké lampy a prší venku, tak ty to neřešíš nějak, to jako neschováváš, protože se to jako vypaří a nebo nemá to kam zatéct. A... Oni se sami sušejí, ty těla jsou udělané tak, aby to vlastně obteklo tu potřebnou elektroniku nebo veškerou elektroniku. A když ti tam někam blbě kápne, samozřejmě když ti kápne na čočku nebo na sklo, tak to může prasknout. Ale ve finále, když to přeženou, tak to neohrozí natáčení většinou. Zatímco když ti prostě proteče voda skrz sky panel, tak by tam samozřejmě jsou nějaký jako ochrany, je to různě zalepený, tak furt je to prostě jeden obrovský dlouhatánský tišťák, který má nahoře díry na chlazení a dole díry na chlazení. Tišťák?
tištěný spoj, to už je to. Takže vlastně jako to je jako náchylnější, když ti spadne letka na zem, nebo sky panel na zem, nebo cokoliv jiného takhle drahýho, je to smutnější, než když ti tam prostě spadne 2 kilo, tak ti, nevím, trošku se obouchají klapky, prdne žárovka, když máš hodně velký pech, tak tam praskne čočka, ale furt je to, cokoliv tady z těch jednotlivých, tak já nevím, oprava do 10 000 korun, něco, když ti spadne prostě na zem sky panel, třeba blbě, tak, ho, tak tam musíš vyměnit ty tišťáky s těma letkama jako takovejma a to už jsi potom prostě někde jinde. Ale jinak jako letky prima. Tak mě ještě zajímá, jakou lampu bys třeba zvolil na to, že tady v tom obejváku bychom chtěli v noci udělat den. Co bys jako použil? No, strašně záleží na tom, co se bude dít tady vevnitř, ale samozřejmě nejideálnější, když rozpočet dovolí, což je bohužel většinou ten hlavní argument, nebo jeden z hlavních argumentů, tak je to prostě plošina zleva, plošina zprava, 9 kilo, 9 kilo a potom to tady začneme vevnitř nějak jako dodracávat. Aha. Bohužel realita je taková, že ne všichni jsou ochotní tohle to zaplatit, ale když prostě seš, my jsme ve 3. patře, pokud se nepletu, tak potřebuješ prostě mít plošinu, když potřebuješ svítit zvenku. Je technicky velice náročný svítit zvenku ve 3. patře bez plošiny, byť to není nereálný, ale ekonomicky už se to potom srovnává, protože potom se dostaneme k tomu, že bychom potřebovali pronajmout byt nad tebou, aby jsme tam mohli vystarčit ven nějakou konstrukci z trasu, na který ty lampy budou podvěšený. A tak dále, a tak dále. Takže v první řadě bych začal tím, že bych vybral jinou lokaci. Jestli to neklapne z nějakých ekonomických nebo politických důvodů, tak bychom začali řešit hod teda nějaký plošiny, potom se dozví, že na to nemáš peníze, tak to zkusíš na jednu plošinu, 1 9 kilo, pak se z toho stane 4 kilo, no a pak se domluvíš s kameramanem, že vlastně to okno vidět nepotřebuješ, uděláš to normálně zevnitř. Okay, no a teď jenom napadlo, jak jsi říkal vlastně, že uděláš konstrukci z toho, tak to se řeší i třeba jako, dejme tomu, že tady máme pod náma nějakou rušnou jako silnici a nejde tam postavit plošina, tak to vlastně jako nezbývá nic jiného, než že pak si musíš pronajmout byt nahoře a... My jsme tohle řešili, to jsem točil reklamu na nějaký Sejra, nebo to byl takovej malinkatej sejříček vlastně a točilo se to ve škole a přesně potřebovali jsme si to přikrmit trošku zvenku, tak tam jsme to řešili a opět nebyl rozpočet na plošinu a ani nebylo technicky možné ji tam dostat, protože tam byla obrovská zahrada, na kterou se nedalo zajet a silnice prostě byla daleko za strmama, technicky všechno špatně. Otevřeli jsme si patro nad tím, z oken tam jsme si vystrčili další 2 trasy na takových kostičkách s kolečkama, dejme tomu. Na konci těch trasů tak tam byly motory, se kterými jsme si sjeli dolů, tam už jsme si narigovali další tras nebo zavěsili, podvěsili, my jsme tam měli nějaký 4 kila, pokud se nepletu, a s tím už se potom vyjelo nahoru, nad úroveň, oken a takhle jsme to svítili tady v té škole vlastně, protože technicky bylo nereálný se tam dostat a ve finále tam už to ani nebyla otázka rozpočtu, prostě se tam nedalo dostat za ty okna jinak. No. Takže jako všechno je řešitelný, na všechno je řešení, je to jenom o nějakým, o tom být dost kreativní, odvážný a mít na to aspoň trošku peněz. Chápu. No a teď si teda ještě pojďme říct, k čemu třeba jako se používají sky panely, k čemu použiješ light mat, k čemu použiješ kinofla a takové jako věci, jaký to vlastně má využití, protože to světlo má každý trošku jako jiný specifikace, že jo, a jiný využití. Nebo dosáhneš jako jiný efekt trošku. Já si myslím, že ta, oni ty ve finále, ty světla
můžou být dost podobný, když k tomu máš to správné příslušenství samozřejmě, ale tam jsou ty hlavní rozdíly, že samozřejmě třeba tady z těch tří, tak nejvýkonnější je Skypanel, pokud se bavíme o 60C. O trošku větší plochu má Lightmat 4 než 60 se softboxem, nicméně Lightmat je slabší, ale na druhou stranu je lehčí zase. A Kinoflow, tak to je prostě super lampa, firma Kinoflow trošku zaspala dobu, když nastupovaly ledky, tak mi přišlo, že ta jejich alternativa k ledkám nebo k té ledkové éře není, nechci říct dostatečná, ale dostatečně jako je použitelná, aspoň v mých očích. Takže já třeba Kinoflow používám v momentě, kdy potřebuju jich mít hromadu. Když potřebuji mít prostě, nevím, zasvítit dlouhatánskou chodbu, nevím, že tam potřebuji třeba aspoň 10 zdrojů, abych tam udělal nějaký topíky, nebo nahradil tím nějaký místní zářivky, abych se mohl kontrolovat sám, tak jdu jednoznačně po Kinoflow, protože všude jich je spousta, jsou relativně levný a ta lampa má prostě ve finále, jako je lehoučká, je to super zdroj světla. Ale když vím, že budu potřebovat dvě místa nebo třeba dvě ty lampy nahradit s mýma, tak si tam dám radši Lightmaty, protože jsou podobně těžký, tý práce je s tím úplně stejně jako s Kinoflowem, ale je tam ten bonus u toho Lightmatu, že potom stojím prostě dole na zemi, nemusím nikdy líst po štaflích a takhle si kroutím prostě kolečkem a dělám tím intenzitu a druhým měním tu barevnou teplotu. Jo. Takže je to zase jako o tomhle. A třeba vždycky tam jako by nějaký tý, jako, nevím, měkosti toho světla, tak jako Kinoflow a Lightmat jsou na tom nějak jako stejně třeba? Záleží. Jako, že třeba, když, nevím, dejme tomu, že na teď na rozhovor tady, tak máme Kinoflow, a kdybychom měli třeba jako Lightmat, tak bude to světlo vlastně jiný, když ho budeme mít takhle stejně prostě udělaný tady. Ve finále, když budeme mít Lightmat 1, tak to bude vypadat úplně stejně, protože my tady nad sebou máme 60-kový Forbank. Lightmat 1 je podobně velký, možná o chlup menší. Kdybychom měli Lightmat 4, tak samozřejmě větší plochou se dostaneme k nějakému měkčímu výsledku. Nicméně dost podobně, to už potom na tom Kinoflow zase nahradíš nějakou difuzí a tak. Samozřejmě je to potom o tom, že prostě Lightmat 4 je bajvoko velký jako 220 forbanky nad sebou, dejme tomu, což prostě s Kinoflow se bude dělat kostrbatěji, byť z toho seš schopný ve finále mít velice podobný světelný output vlastně, nebo dosáhnout stejné atmosféry. Jsi schopný oběma lampama, už je to potom o tom, která cesta je snažší a která je míň bolestivá, náročná, levnější. Okay. No jasně, tak to už. A třeba ty Skypanely? Skypanel, jdeme tomu 60-kově, to nějak poušalizujeme. Velice výkonný, za mě nejlepší podání a zpracování, taká je německá firma. Dost se to si myslím na tom podepisuje, že to je dobře řemeslně zpracovaný, to ovládání tam je úplně jako stupidní, no, prostě stačí ti 5 minut a orientuje se s tím, ale je to těžký. Samozřejmě je to cena za ten výkon, že ta lampa je prostě těžká. Takže tady, kde nám prostě na ten 60-kový Forbank stačí prostě jenom malej C-boom, tak bychom tady museli mít aspoň třeba Junior Boom Arm, nebo něco prostě bytelnějšího, aby jsme tam mohli umístit 60-kový Skypanel. Potom samozřejmě jde o to, jestli potřebuješ měnit atmosféru v průběhu záběru, nebo i mezi záběrama, tak potřebuješ se, já nevím, dostat ze dne na noc, z rána na poledne, nebo nedej bože dělat nějakou světelnou změnu v průběhu záběru jako takovýho, když prostě jednoznačně po Skypanelu, protože tam to jsi schopný udělat na pultu, řekneš pultaři, udělej to takhle, on dělá naprogramuje to, takhle zmáčkne go a světelná změna se děje. S Kinoflowem to schopný nejseš, u Lightmatů to umějí až ty nový tlumivky poslední, který skoro nikdo nemá, protože mají spoustu Lightmatů s těma hloupějšíma tlumivkama, který nejsou DMXový prostě a nejsou ředitelný nadál. Prostě na tohle potřebuješ DMXový, prostě ten
vstup, výstup, aby si prostě dokázal ovládat jako přes pult, že? Jo, musíš mít prostě, musíš se nějak, pokud to samozřejmě nechceš dělat z dekorací, tam na potenciometru, prostě jako glum tam někde takhle skrčenej, tak je to dospělejší dělat prostě přes pult a dosáhneš vždycky stejného výsledku. Čiže když to potom točí 15krát, tak prostě 15krát s tím čudlíkem neotočíš a nikdy by si se prostě zbláznil. No a tak v tom případě teď docházíme k závěru tomu, že třeba Skype Panel si nepoužijeme na tady natočení rozhovoru, tak k čemu ho použijeme spíš? No kromě tady třeba změn atmosfér a barevností, tak jako na normálním točení, kde ho vezmeš? To se hrozně blbě paušalizuje. Vždycky to musí jít opravdu ve spolupráci s tím, co jsme říkali, takže to, co od toho reálně potřebuješ, kolik na to máš, ale dejme tomu situace, kdy svítím ateliérovku a potřebuji mít něco za oknem, trošičku na přikrmení záclon, co se mi bude, a vím, že budu točit tak noční, tak denní obrazy v té dekoraci, tak si tam postavím prostě nějaký branky, nebo si tam na stativy dám skypanely, protože vím, že tu lampu nebudu muset měnit, nebudu muset k ní chodit, s trochou štěstí samozřejmě, že prostě opravdu na pultu jenom zmáčknu noc, nebo den, respektive zmáčknu to pultař, protože to mám, že jo. Jo, no tak super, to je dobrý. Teď by mě zajímalo, jestli se pořád vlastně točí noc ve dne. Zajímavá otázka. Já jsem se s tím setkal jednou nebo dvakrát. Před lety. Vlastně ty americké noci jsou... Tomu se říká americká noc? Jo. Jsou pro mě jako náročný si představit, že s tím nemám tolik zkušeností. Myslím si, že ty americké noci už se moc nedělají, protože je to náročnější technicky, musíš hrozně moc svítit. Že ten princip je vlastně v tom, že hrozně moc přesvítíš to, co chceš vidět, a potom to celý stmavíš, ale hrozně moc stmavíš. Takže jsou na to potřeba velký lampy, který stojí spoustu kaček, a myslím si, že dneska je snažší to natočit prostě v noci. Byť samozřejmě noc je krátká, kor přes léto, tak už jsou to jako řešitelnější problémy třeba, než byly tenkrát. No. Můj osobní názor, nejsem v tom tak jako zběhlý. No. A když teda už jako fakt jako točíme v noci, a tak tam se většinou třeba používají takové ty balóny, tak jak fungují ty balóny? A to jsou nějaký jako, co vevnitř je a jak to vlastně funguje celý, to vlastně nevím. No oni jsou víceméně dva druhy balónů, a buď jsou balóny heliový, který sami o sobě lítají, že potom musíš přivázat na 4 provázky a ten balón jsi schopný dostat nad ostrov, lesík a tak dále. A potom jsou balony, které mají nějakou pevnou konstrukci, respektive nejsou samoletící, a ty už potřebuješ fyzicky někam dostat. Buď na jeřábu, nebo na plošině, nebo vystrčit z balkonu. A tohle ti jako simuluje vlastně co tady to světlo, že to je jako strašně měkký? Tam jde hlavně o tu všesměrovost, kdy vlastně ty jedním zdrojem nastavíš jasnou atmosféru v tom pro tebe viditelném okolí a jasnou hladinku, a potom už si to prostě dodrcáváš. Protože když děláš nočku v lese, tak nemůžeš nasvítit, plácnu, dialog v lese. Nemůžeš nasvítit jenom ty dva lidi a dva stromy za nima, protože to prostě budou dva lidi před dvěma stromama. Chceš prosvítit celý ten les, takže buď to uděláš nějakýma ostřejšíma zdrojema a uděláš tam jak kdyby čárky, to na mě působí trošku moc pohádkově, řekněme, nebo není to podle mě. To ještě hodíš jako mlhu, že jo? Ale... Samozřejmě přesně trošku to zamlžíš a to. A nočka jak vyšitá. Klasická pohádková nočka tohle.
Ale je to hezký jako ve finále. Jo. Vlastně normál... já si, jak když jdu do lesa, že jo, tak v noci, tak jako samozřejmě vidím do tohle. Jako. Vidím mlhu, obrovský měsíc, který jako má strašně ostrý stíny. Krásný. A v tu chvíli, jak jsi u toho měsíce, tak přichází plošina s balónem. Mm-hmm. Někam nad les, nahoru, vystrčíš si plošinu, tam si dáš balón, opět asi záleží na rozpočtu, ideálně samozřejmě čím větší, tím lepší, protože větší lampu můžeš vždycky ubrat, ale menší lampu prostě nepřidáš nad to, co ona umí, že jo? A tím si dáš nebo stanovíš tu světelnou hladinku tam, tu atmosféru a potom samozřejmě přijde spousta ještě dalších lamp, kterou si tam vysvítíš nějaký další body v tom lese, dosvítí si třeba ten dialog a tak, ale máš tam nastavenou tu jasnou hladinku a vidíš hluboko do toho lesa. To stejný platí pro to, když děláš most nebo ulici, tak je prostě dobrý mít tam něco takového, protože když se jdeš za jasný noci kouknout, tak je to opravdu o tom, že máš jeden silný zdroj, což je ten měsíc. V případě samozřejmě jasně nějaký pouliční osvětlení, ale to už je potom na té dané scéně. A vždycky máš prostě nějaký velký silný zdroj a potom spoustu těch menších, který ti to budou kreslou. Co ti udává tu hladinu toho, že tam vlastně něco vidíš. Ano. Že tam nemáš prostě černou. Ano. A potom samozřejmě se dají použít ještě na 100 různých jiných způsobů balony, můžeš to použít za okna, můžeš to použít na vysvícení pozadí. Už je to opravdu vždycky o tom, když to řešení nebo máš ten technický prostředek, tak těch možností, kde to použít, je spousta. Ale když se řekne balon, tak já si představím nočku v lese prostě. Dobře, tak pojďme dál. Už jsme rozebrali kapitána Dema, tak ještě jsme se bavili předtím o jednom projektu, který se dělal, který tě bavil, tak nám ho trošku představ. Který myslíš? Bublinky? Bublinky. To jsme točili pro jednoho zahraničního umělce. Takovej projekt, vlastně bylo to takový abstraktní tvoření, no, ve zkratce. Slečna prochází mezi vodopádama z bublinek. Takhle, když jsem to slyšel, tak mi to přišlo trošku jako blbost. Nebo nedokázal jsem si to představit. Ale potom, když jsme to tam začali jako tvořit, a to opravdu bylo čistě, prostě bylo takovýhle zadání. Samozřejmě byla k tomu nějaká představa, ale nic konkrétnějšího. Byl to takhle jako samostatný obraz vlastně. Tak mě... To vlastně bavilo, na jednu stranu mě to bavilo v tom, že se to jako hodně hledalo a hledal se opravdu ten optimální stav těch věcí a optimální konfigurace všeho, protože se točilo v ateliéru a my jsme tam nad celým tím placem, tak byl udělaný raster z trasů a trubek, na tom byly bublátory, mašinka, co dělá prostě nějaký bubliny a my jsme to prosvěcovali, aby ty vodopády z těch bublinek vypadaly dobře. A teďka tam různý prvky nějak jako různě nefungovaly, teďka to, co my jsme si představovali, tak v realitě vypadalo jinak, ale vlastně bylo prima, že se z toho nikdo nehroutil, protože všichni věděli, že se to musí udělat, hlavně ať je to hezký. A byl to jako jediný úkol vlastně, že tam nebyl... Že jsi dělal jenom tady to, jenom jako ty bubliny... Dělali jsme tady ty bubliny... A bubliny prostě měly být boží naprosto. Tak to je super. A do toho tam ani nebyl takový ten přesah toho, budete mít pěkný bubliny a ona potom vytáhne tady naší botu. Nebo že tam nebyl jako přesah nějakého toho packshotu nebo něčeho takového. Že to opravdu prostě mělo být vizuálně jako atraktivní, příjemný. A to si myslím, že se povedlo. Já doufám, že se sem podaří dostat ukázka. Bylo by, o čem jsme mluvili. Bylo to na mě trošičku náročný psychicky, protože nejsem úplně zvyklý na takovýhle styl práce, který není tak technicky založený a je založený spíš víc abstraktně a umělecky, ale ve finále ten výsledek byl dobrý a celý to bylo takový jako hravý a měl jsem pocit, jako že něco vymýšlíme a fakt jsme si hráli prostě se světlem a s bublinkama. Takový jako, bylo to jako primál. To je dobrý. No a co je teda jako tvůj takový
ideální job, kde, vlastně, kde se jako připadáš nejlíp. Jako kdy, když třeba jako, dejme tomu už od začátku prostě třeba přístup toho kameramana, tak vyhovuje ti spíš, když jako to nechá i trošku na tobě, jako s tím, ať třeba ty světla jako vybereš, jako že on ti řekne, hele, chtěl bych mít tady jako pozdní odpoledne s tím, že bych jako tam viděl třeba, řekne ti, má asi nějakou představu, ale ne takovou tu jako jako má představu toho obrazu, ale ne třeba konkrétní představu těch světel, který chce zrovna použít. Tak ty mu řekneš, hele, dám ti tady prostě dyna, tady to a děláme to takhle a takhle. Mně se strašně dobře dělalo s lotyšským kameramanem Andrejsem Rucácem. Doufám, že to říkám správně, Rucác. A jsme vlastně před rokem a půl, tak jsme spolu dělali celovečerák, celý to bylo ve Zlíně. Andrej se pade mu může být, si myslím, pěta pade, ostřílený kameramán. Má za sebou obrovskou hromadu filmů v Lotyšku. A dělali jsme vlastně tady v Čechách film o hokejistech. A pro mě to byl můj první celovečerák. A to byl jako lotyšský film nebo? To byl český film s lotyšskou koprodukcí. Jmenuje se to Smečka. Bylo to odpremiérovaný a potom zavřeli kina. Takže tak. Je to dobrý biják, je to takový teenage drama o hokejistech a o šikaně. A myslím si, že pěkně jako zpracovaný moc. Tak tam se musím podívat, co mě baví takovýhle hokejový. To jako bylo strašně fajn. Bylo to pro mě vlastně jako můj první celovečerák, co jsem dělal. Tam se ještě úplně vrátím na začátek našeho rozhovoru. Myslel jsem si, že Geffer budu po prvním celovečeráku, pořád se tak necítím. A tam vlastně s tím Andrejsem, tak tam nějak jako oba dva jsme si uvědomovali, že na to nejsou prostě miliony, a ale oba dva jsme si tam jako chtěli s tím aspoň trošičku vyhrát, když aspoň byla troška prostoru, tak aspoň něco tam udělat, aby to opravdu nebylo o klukovi s polystyrénem na louce prostě, tak to. Takže jako kde byl jenom troška prostoru, tak tam jsme prostě svítili, oba dva jsme se s tím trošičku pohráli, když to šlo. A on je takovej, že přesně jarní ráno, ale potom já jsem mu třeba řekl, dobrý, tak to pojďme udělat takhle, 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 že jsem byl hodně nejistý. Nikdy jsem nedělal s takhle zkušeným kameramanem do té doby, do toho celý v angličtině samozřejmě. Jako nemám ze své angličtiny strach, ale měsíc mluvit anglicky je prostě náročný. A takže to bylo strašně prima, ta spolupráce s ním, a tam jsem se vlastně rozhodl a sám sebe přesvědčil o tom, že bych strašně musel dělat jenom filmy. Až budeš dělat film, dej vědět. Dobře, no tě, tak já jsem nikdy nedělal s jiným osvětlovačem než s tebou, takže jako vlastně... Vybral jsi s nejlepším od začátku. Ne, náhodou jako super, já jsem vlastně strašně rád, protože když jsem měl vlastně svoje první větší natáčení, což bylo to ČSOB, jak jsme dělali ty Predátory, jak jsme točili v tom Sokole. Ano. Tak to vlastně bylo moje takový první velký natáčení, kde jsem měl jako osvětlovače a všechno. A byl jsem z toho strašně nervózní, protože já jsem říkal, ty vole, no tak ty, já tam přijdu, že jo, a teď mě tam vole sežerou, prostě já vole řeknu, že to chci takhle nasvítit, a on se zeptá, jakou lampou a tohle to. Takže jsem přišel tak rozklepaný, že jo, říkám, ty jo, teď bych chtěl tady takhle to světlo, a ty si, no jasně, a tak jako co tam dáme, ten light tady to, a chceš tam jako třetinku, nebo nějakou takovou, dáme trošku zelený, a jako, to bylo super, ty jo, a úplně, jo, díky bohu, takže ne, úplně ze mě takhle všechno spadlo, a říkám, no tak krásný, bo teďka už točím jenom tady s tebou a nikoho jiného nechci. To hrozně rád slyším, to je fajn. Mně to bylo super v tom, že já jsem měl strašný jako strach z toho, že vím, jaký ty lidi jako jsou, a vím, že umí být prostě jako jo, tamhle debílek, vole, si hraje, vole, na kameramana, vole, sotva vyle ze školy, viď, a už mi tady bude říkat, co mám dělat. A si prostě ne, prostě tady jsi pán, ty rozhoduješ, ale já ti s tím pomůžu, a prostě bylo to takový, jakože, blesk. A tak o tom ta práce, o tom, my jsme ta podpůrná profese, prostě, aby to bylo dobrý, protože když to přeženu, když to bude hnusný, tak ty nedostaneš další práci, to znamená, že já nedostanu další práci, a protože ta produkce viděla, že od nás byly hnusný obrázky, tak
taky nastavím další práci a furt je to radostnější dělat něco hezkého, než něco, co je na prd, že? Když se vrátím ještě k té nočce, tak jak vlastně pracovat s tou barvou světla jako v noci, když tam jako máme jasný ten zdroj, že ten, tam je vlastně jako bílá barva, že jo, nebo prostě modrý, spíš teda třeba jako modrá barva toho měsíce, tak jak tam s tím pracuješ, že tam ještě nějaký jako jiný zdroje použiješ? Tam jde, samozřejmě strašně jde o to, kde se ta konkrétní scéna, no ten obraz odehrává. Když je to ve městě a budou tam jenom sodíky, tak to ve finále není jako asi úplně blbě, ale, nebo jako je to logický, ale nemyslím si, že to je správný, protože ono vlastně jsem dočetl nějakou diplomku, kde se pojednávalo vlastně o tom, když protože lidský mozek má prostě nějakým způsobem zafixovaný, že když se kouknu na bílou zeď, tak je bílá. A když ta bílá zeď bude nasvícená třeba 3200 kelvinama nebo 5600 kelvinama, já ji furt uvidím jako bílou. Byť bílá není v kontextu s těma ostatníma věcma vlastně. Že se musí počítat tady s tím, a zrovna třeba u těch nocí, tak je dobrý, když je záběr na údolí a dva si tam povídají zase, dejme tomu, je tam nějaký dialog. Tak jasně, máš tam balon na plošině, protože máš spoustu peněz, který potřebuješ utratit, tak to máš třeba na dvou plošinách, že jo, bla, bla, bla. Všechno to je samozřejmě modrý, protože je měsíc modrý, můžeš si tam k tomu dát ještě nějakou folii. Jednu dobu byl poměrně populární cyan, taková modrozelená folika, kterou tomu dávala takovou jako lehkou vošklivost v něčem, ale vlastně jako krásu. Tak takhle máš zasvícení teda to celý údolí, ale je dobrý, aby tam byl nějaký prvek někde, který tě vlastně udrží v tom barevném kontrastu. Aby ten mozek jasně věděl, že to je noc, to znamená vzadu rozsvícená pouliční lampa. Nebo někde třeba chaloupka s rozsvíceným okýnkem. Samozřejmě asi líp to budou dokázat vysvětlit profesoři z FAMU nebo někdo, kdo se tím jakoby kdo se tím víc jakoby zabývá, víc živí. No jasně. Ale vlastně takhle jako laicky si myslím, že by to... To je dobrý, no. To je... Že by to takhle no, mohlo stačit. A funguje něco i takového jako přes den? Máš takovou nějakou, napadá ještě něco takového, kde by se dalo... Já si myslím, že den je jako den a ve finále... A nebo takový někde, kde je jako vlastně důležitý jako tomu oku říct vlastně teď jako, kde jsme teda. Jakože v amerických filmech Mexiko je vždycky žlutý. No, prostě. Něco takového třeba, no. Jako vlastně jo, jako myslím, že jsou takovéhle předsudky pro různý, dejme tomu, krajiny a situace, jak by měly vypadat. A že jasně, když si představíš důl, tak je tam vždycky tma. A jsem tam žlutá lampička, Mexiko je vždycky žlutý. Když seš na severním pólu, tak je tam vždycky bílá tma prostě. Asi jsou takovýhle stereotypy, kterých si myslím, že v těchto případech by se měl člověk držet, protože... Ti to vlastně jako potvrdí tu atmosféru, jo. Co tam zrovna jako... Už jsi tak naučený asi vlastně, ano. Že už si to vlastně jenom potvrdí, jo, tamhle teď je prší a je tam... hodně listí, tak je v džungli, no tak. Ano, přesně tak. V džungli vždycky prší. A nebo jsou tam jedovatý hadí, že jo? Ale to už není úplně světelná záležitost. Art department. Ještě by mě zajímala věc, vlastně, kdy ty přicházíš do kšeftu, když to tak jako řeknu, v jaký části příprav a potom, když jdeš třeba na technické obhlídky, tak co tam vlastně tebe jako zajímá. No, většinou to probíhá tak, že mi zavolá buď produkce nebo kameraman. Je tady takovýhle projekt. Na tehdy, chceš, nechceš. Jasně, chci. Nějaký jasně mailování, telefonování. A uděláme si třeba nějakou předběžnou zhruba strukturu, ale všechno se většinou odráží od těch technických oblídek. Kdy já opravdu přijdu poprvé do styku s tou lokací napřímo,
a nic se vlastně nedá jakoby vymyslet bez toho, aniž bych viděl tu lokaci, protože já si něco vymyslím a potom najednou zjistím, že tam je třeba útes dolů, že jo, nebo že tam je lavička, nebo že tam nemůžem, protože paní Kropáčková má nebo jako nebo vysvětou zahradu a teprve na té lokaci se začíná ve finále vytvářet ten konkrétní technický postup, jak docílit té požadované atmosféry jako takový. A potom už, jak bylo několikrát řečeno, se to všechno odvíjí od rozpočtu. Bohužel vždycky je to prostě od tom rozpočtu. Ještě jsem nedělal na projektu, kdyby na tom nezáleželo, kolik to bude stát. A hrozně se těším, až jednou také budu dělat. To jo, to se taky těším. To bude dobrý. Si tam vezmu tebe. Pavle, udělí, co chceš. V životě, jednou v životě. Ale vezmu tam všechno, co to máte ve skladu, je úplně jedno, jestli to použiju nebo ne, ale chci to tam mít. A co ty víš, co když tam zrovna praskne 12 lamp tamhle, jako zrovna, to vybourá kamion, tak potřebuji mít druhej, že jo, plnej. Identický. Jo. A tak to už se nám vlastně stalo, že jo, my jsme si už vzali jako orbiter že na natáčení a pak jsme zapomněli, že jsme si ho vzali. Já jsem se tak těšil, až si to vyzkouším, jak to vypadá, jsem byl tak zvědavý. No. A tak občas se to úplně... A nebyl čas, poraží, ne, nebyl čas. Nebyl čas a důstojně jsme si poradili i bez orbitru, si myslím. Přesně, taky si myslím. Točilo se před orbitrem, točí se i po orbitru. Přesně. No a na těch technických tě zajímá teda jako, co tam třeba jako, krom toho, jestli tam paní Kropáčková má jako vysazený kytky nový, anebo tam je útes, tak co tam potřebuješ vidět, jako už elektriku? Už se potom řeší přesně technika, ale jako, jestli buď je tam nějaká pro nás dostatečná zásuvka elektrická, nebo jestli jde agregát. Když je někde bazén, kde my potřebujeme mít lampu, jak ji tam dostat, jestli je možná plošina, nebo jestli se to musí řešit nějak jinak. Potom v interiéru jako takovým, tak samozřejmě jde o to, jestli, když by se tam mělo třeba něco rigovat na strop, jestli jsou sádrokartonové stěny nebo nejsou, abych tam nějakou barakudou neprojel skrz stěnu. Barakuda je, dneska se tomu říká i wallspreader, a vlastně je to velká těžkotonážní rozpěrka, která má prostě nosnost úplně jako unese to chlapa, když je to dobře nainstalovaný, ale musí to mít prostě pevný opěrný body. A dál, co se ještě řeší, no vlastně potom vždycky proběhne souboj s lokačním, kde bude stát jako náklaďák s osvětlovacíma věcma, že no, s naší technikou. Vždycky chci první u dveří, on říká, ne, ale parkoviště pro techniku je tamhle. Říkám, já to tam nebudu tahat, nebudu to dělat, prostě. A taky už potom jako evergreenky, no vlastně, že to. Tak, už se blížíme do finále, tak pojďme k takovým osobnějším otázkám. Co tě teda vlastně na svícení nejvíc baví a co naopak jako tě štve? Když pak pomineme u toho štvaní jako peníze. Když jako víme, že prostě jako rozpočty jsou malý. Mě na tom vlastně strašně baví ta nepřeberná škála technických řešení jednoho problému. Že je vlastně vždycky strašně moc cest, kam se dostat k tomu stejnému výsledku. A potom už je to o tom, která je sympatičtější, na kterou máš samozřejmě peníze, ale tak to můžeme vynechat, že jo? A kterou si chceš třeba vyzkoušet, nebo občas samozřejmě asi všichni koukáme na Instagramu na fotky z Ameriky prostě, kde je nad půl kilometrem dálnice 20 plošin prostě jako s nějakýma moonboxama, to je prostě sexy. A opravdu bych strašně moc rád někdy dělal něco takového. Tak to jsou takový jako... pro Tarantína něco, no? To je v pohodě. To jsou takový jako věci, které mě na tom baví a že vlastně nikdy nemáš dostatečně velký rozpočet na to, aby si ho nemohl utratit. Ale vždycky ho utratíš, si myslím, jako účelně, že všechny ty věci
Vys prostě 20 plošin na jednu zatáčku na dálnici. To dává funguje, smysl, jo, dává to smysl, funguje to skvěle. Samozřejmě, kdyby to byl nějaký malinkatý projektík, tak tam bude stačit jedna Astera nad čelním oknem. Nepojede to auto na low loaderu, ale prostě bude ho řídit ten herec. A jako taky se to natočí. Ale samozřejmě ta výsledná kvalita je jinde. Jasně, no. A je prostě spousta, no, těch variant. A co tě na svícení sere? To vlastně jsme se teď odpověděli vlastně. To se nemusíme ptát, to je prostě jako, že nejsou rozpočty na to, co bys chtěl vlastně jako dělat a co bys vlastně třeba jako mohl dokázat, ne? Ale tak jako krom těch rozpočtů, tak mě ještě strašně štvou lidi, kteří mi odporujou. A teď myslíš jako z tvýho departmentu nebo z ostatních jako? Jak z mýho departmentu, tak z ostatních departmentů. Mě jednou jeden gefer říkal, že nebo nám celý partě říkal, hejte se kucí, on jako mít názor je dobrý, ale kdyby měl mít každý názor, tak se nikdy nic nenatočí. A na tomhle projektu jsem tady od názoru já, takže vydržte hubu a tahejte lampy. A vlastně jako v tomhle duchu jako je to smutná, ale pravda. A strašně mě štve, když některý z mých lidí za mnou přijde a řekne mi, hele, prosím tě, a já jsem teďka koukal jako na Instagramu a tam sleduju takovýho člověka a mě by se hrozně jako, se mi jako líbilo, jak on to dělal, jako takhle blablabla. Prostě ne. To, od názoru jsem tady já a na příštím projektu, až tam budeš od názoru ty, tak já budu úplně přesně dělat to, co mi řekneš. Ale ne dneska, kámo. No vlastně. A vlastně to nemyslíš blbě, že jo? To není jako tak, že bys řekl, jako, že to je píčovina, ale vlastně myslíš to tak jako, že přesně se nikam nedostaneme, když tam budeme všichni vymýšlet jako věci. No jasně, můžeme se domluvit, na víkend si prostě zavřít do půjčovny, koupit bečku, něco ugrilovat a tam si prostě hrát s lampičkama, s nekříčkama, ale jako ne teďka. No jasně, no. Tomu rozumím a to je vlastně pro všechny, že jo? Prostě, jo, no, je když to tak, jako no. Začne tam trenér říkat vlastně, jak máš točit, tak... No a to je další strašná věc, co se občas stává, když opravdu to začne kecat do toho svícení úplně každý. Tak no. To opravdu jako začínám jako penit. Já si myslím, že snažím se být na lidi hodnej, moc mi to nejde teda, ale když mě prostě někdo sere, tak mu to dávám najevo a dostává to sežrat, no. Nebo prostě pošlu obyčejně do prdele, to je jako další taky variant. A tak jako vlastně ve finále to jinak nejde, že jo, prostě jako tam není čas na to se jako bavit hezky, slušně, jako nebo slušně jasně, ale tak jako vysvětli, hele, prosím tě, ty seš tady od tohohle toho, já jsem tady od tohohle. Tak než to řekneš, že jo, tak už musíš mít třikrát zasvícenou jinou scénu a no, právě tak no. A já jdu tamhle. No, je to tak, no, dal bych si prostě s mlíkem bez cukru a děkuju. Rozumím. Tak jo, máš někoho, koho třeba jako obdivuješ, co se týče osvětlovače třeba, nebo máš jako nějaký vzor? Asi to není konkrétní člověk nebo jako konkrétní jméno. Samozřejmě jakoby spousta lidí, ke kterým nechci říct vzhlížím, ale chodím k ním pro radu nebo pro inspiraci třeba. No pro inspiraci hodně teda chodím samozřejmě na ty obrázky z Ameriky a na behind the scenes tady z těch velkých projektů, kde se dá spousta těch řešení aplikovat ve výrazně menším. Byť to samozřejmě nevypadá tak hustě, tak je to stejně funkční. Jenom je to o 16 metrů menší. Ouč. Ale jinak to, mám lidi, kteří mě toho naučili strašně moc. Už třeba to jako nejvíc jsem se naučil od Václava Kovaříka, což je prostě člověk, u kterého jsem začínal v partě. Hnedka po Týnově, tak tam jsem se dostal. A nevím, dělal jsem pod Václavem 3 roky, si myslím. Jednoduchý projekty, většinou těžký projekty, strašný masakry, 23-hodinové směny. Tam jsem si toho zažil strašně moc. A strašně moc jsem se toho hodně naučil. A tak, no. No a nějaký tvoje třeba oblíbený filmy, který máš? Máš vůbec čas se dívat na filmy? Já se moc rád koukám na filmy,
ale snažím se na ně nekoukat z pohledu profesního, protože... Většinou vlastně jako jo, protože já se nekoukám na moc chytrý filmy. Já mám rád prostě Godzilla a Pacific Rim mám hrozně rád, tak jako obří roboti bojují s obříma Godzillama, to je prostě boží. Takže já mám hrozně rád takovýhle jako filmy, o kterých opravdu vypnu, nemusím nad tím přemýšlet a vrátím se zpátky do doby, kdy mi bylo 5, kdy jsem prostě měl robota a Godzillu a takhle se tam prostě spolu mlátili, že jo. Tak to je jako pro mě nejlepší relax a jakýkoliv sci-fi, kde když tam nejsou roboti a Godzilla, tak jsou tam obrovský vesmírný lodě nebo nějaký emzáci, který se snaží prostě napadnout zemi a je tam prostě vždycky ten záběr z Apollo 11, jak to takhle pochodují z toho hangáru s helmama, že jo, za nima vlaje americká vlajka, hraje vlastenecká hudba. Tak tady ty stupidity mám rád. Jo, já taky. Bude to dobrý občas. Tak jo, poslední otázka. Tvoje 3 nejoblíbenější filmy, nebo oblíbený filmy? Mám rád Pacific Rim. Počkej, Pacific Rim, to je jak... Obří Godzilla lezou z moře a jsou tam roboti, kteří jsou přebyt ovládaný ideálně dvojčatama, protože to je hrozně mentálně náročný. Jo. Ona je i dvojka, to je o něco horší, ale furt jsou tam hustý příšery. Jo, už vím, co to je. Já se toho třeba trošku sesumíro, mě se s tím trošku zaskočil, že normálně nemám oblíbený film. Určitě Pacific Rim, na to se můžu koukat kdykoliv. Mám rád celý Star Wars. Respektive 4, 5, 6 a ten zbytek je takovej jako dejme tomu a že co mám ještě rád. Dobře, mám rád 4 filmy Pacific Rim a Star Wars 4, Star Wars 5 a Star Wars 6. No tak můžem to tak jako vzít. No tak jo, tak moc děkuju za rozhovor, bylo to super. A tak brzo na place doufám někde zase. No snad jo, já doufám, že jsem mluvil aspoň trošku srozumitelně, že jsem nikoho nepohoršil. Ale to když tak napíšu do komentářů, takže... Až tak přesně tak, když tak komentujte. Pack the queue in the back of a 6-seater, Rolex on the front seat, 16mm, crew is in the back, script is on the page, so let's shoot the shit, then we'll meet backstage.